pozvat na jedinečné setkání s našimi dinosauřími přáteli. V rámci cyklistických závodů Mercedes-Benz Bike Cup 2016. K vidění zde bude T-Rex Adam, Spinosaurus David či Velociraptor Max. Přijďte se s námi pobavit a něco nového se naučit. Mimo jiné si také budete moci zasoutěžit o skvělé dinosauří dárky v našem vědomostním kvízu. První závody se budou konat 18.6. na Lipně, druhé 30.7. v Harachově a těšit se také můžete na cyklistický závod Nova Cup, který bude 24.9. v Mikulově.